Takže čau, vás vítám u nového videa. Dneska to bude taková menší challenge, Try Not To Laugh challenge, už to všichni znáte, pustíte si video a nesmíte se smát, jo. Takže to vysvětlání a jdeme na to. No tak teď jsme si tady dali vajny, protože tam ty No, tu Laugh Challenge, který se přesně tak jmenovali, byly takový ani moc vtipný. A jakože, kdybych celý video mlčela, tak asi by to nikoho nebavilo, že jo? Takže jsem zde dala tady ty vajny, doufám, že to teda bude stát za něco. Ježiši. Jo, to jsem si No bože. No ne, ne. I broke my back. Oh. A že si další reklama. To se mi nemůže. Oh. Jo, přesně takhle se chovají. Tak jo, tak já vám děkuju, že jste si koukli na tohle video. Pokud se vám líbilo, tak určitě dejte like nebo zanechte odběr a uvidíme se u dalšího, který vyjde zase za v neděli. Tak pa. You've gotta know nothing left.